Pane, kde jste byl včera? No, tak to se nevybavuju. A co se vám stalo? Ukradli mě. Ukradli? Hmm. A kdo? No, asi to byl jako taxikář, no. A jaký? Tak to taky nevím. A co vám ukradli? No, peněženku, že jo, s dokladama, penězma, telefon, iPad. Hmm. A pil jste? No, jako moc ne, trošku. Trošku? Kolik? Tak asi 3 skleničky. Lhát se nemá.